Hovorková hnutí pro Prahu 11. Já mám návrh na vyřazení bodu číslo 30, svěření pozemku parcela číslo 583/232 v katastru území Háje. Jedná se o pozemek, na které má vyrůst nové rákosničkovou dřiště. A já jsem byla kontaktována paní Prošovou Stehlíkovou z Lidlu, což je koordinátorka projektu rákosničkových dřišť s tím, že se jí že dostala kopii petice, kterou má městská část určitě také k dispozici o tom, že si místní obyvatelé nepřejí, aby toto hřiště vyrostlo právě na tomto místě pod jejich oknem. Z toho důvodu se domnívám, že není potřeba žádat o svěření tohoto pozemku, jelikož by hřiště mělo vyrůst na nějakém jiném místě. Děkuji. Já se omlouvám, ještě jenom vyřazení tedy, jo? Žádná změna, vyřazení, děkuji. Tak další potom s návrhem bodu do programu, kolega Vrkoč, prosím. Dobrý den, Vrkoč, hnutí podporu 11. Já mám absolutně jednoduchý bod na zařazení, a to je umístění mobilního WC na Špitově, na Chodovském Špitově. Je to na podmět občanů, byl jsem se tam sám podívat a myslím si, že to je poměrně praktická věc, je to absolutně apolitický, myslím si, že by měla být absolutní schoda v tom. A navrhu to dát za bod číslo 14, protože tam pak budou zemní plány a tak dále, tak se to tam nevýchá. Děkuji. Také děkuji. Další do diskuze nebo s návrhem bodu, pan Duška, prosím. Tak, já požádám o zařazení těch bodů na stůl. Problematika neoprávního umisťování movitých věcí na veřejné komunikaci bez projednání za bod číslo 37. A pak bych požádal silniční okruh kolem Prahy, stavba Běchovce, CD1 bez projednání za bod 38. A krátká informace, Piráti si zvolili nového předsedu zastupitelského klubu, je Zuzana Bémová, a nový místopředseda je Martin Muzikant. Přeji vám hodně štěstí při vedení naší pirátské barky. Děkuji. Tak také děkuji za daný návrh, dva návrhy k zařazení bodu do programu a další s návrhem pan Vašíček, prosím.